Sport Analytik je určen pro všechny děti bez rozdílu věku i toho, jestli už svůj vyvolený sport mají a jen chtějí zjistit, jestli je pro ně ten pravý. Mě by bavil fotbal, protože tam je to lehký, tam dáváš jenom góly. Mohou ale přijít i ti, kteří nad ideálním sportem ještě váhají. Stejně jako 6letý Štěpán. Na 8 stanovištích musel předvést svoji rychlost, pružnost, sílu nebo třeba vytrvalost. Strašně dlouho jsme běželi a bylo to takových 5 velkých koleček a bylo to 800 metrů. Podle výkonu pak trenéři vyhodnotili, jakému sportu by se měl věnovat. Domů si odnesl hodnocení, ve kterém našel všechny své výsledky. I seznam klubů, kde může se sportem začít. Dostala jsem medaili za rychlost a nejvíce mi hodí sport golf. Tak pokud i vy byste chtěli zjistit, jaký sport by se pro vás nejvíce hodil, podívejte se na stránky, které vidíte v titulku a tam najdete podrobnější informace. Pro Zprávičky Adéla Brabcová.